Vážení milí diváci, když hoří. Fuj, tady se něco pálí. Jako kdyby hořelo. Vstávej, hoří, vstávej! Cože ono hoří? Ano, hoří, pojď, pomůžu ti! Pokud se vám dnešní Když hoří líbil, dejte like. Pokud se vám dnešní Když hoří nelíbil, dejte dislike. Samozřejmě, že mi můžete dát i odběrku, babanzit.